OK, čau, já vás vítám zase opět u dalšího videjka. Teď dneska jsme tady ve Steel Brainrod a zkusíme si prostě zahrát Steel Brainrod, jaký to bude a tak dále. Divný, že jsem nějaký rychlej a jo, dej mi ho. Počkej, já zkusím tady facknout. To se možná neměl dělat, viď? Takže potřebuji nubíny picaniny. Jo, prostě když tak jmenuji se takhle, jo, tak vy můžete si mě přidat do friendu, takhle se jmenuji. A ta věc, co jsem chtěl dělat. No jo, získat nubíny picaniny a ono to tady teď nejde, viď? Já nevím, já nechci se utrácet úplně za tyhle blbosti. Tohle bych mohl si koupit, ale já nechci tady mít nad sebou pak to goubuj i nubíny picaniny. Tripy tropy si můžu koupit, no nemůžu vlastně. Já se nekoukám na to, já prostě počkám, no. Já jdu zatím krást. Dnešní video bude takový, že v dnešním videu nedostanu ani jednoho brainrota. No já si stejně nic koupit nemůžu. Tak já počkám, no. Nubíny picaniny. Já to zamknu pro nějaký případ, že kdybych náhodou dostal, jo. No, nubíny picaniny. Kolik když tak stojí? 25, jo. Ne, nebudeš ho. Ne, moje. Kámo, já už nemám peníze. Dělej, pojď do bejsky. Kámo, to je strašný. Já se ho dám dozadu. Kámo, jediný brainrod. A já ho nemůžu prostě vzít. Dobrý, tak to byla taková válka trochu o to. No, jako se nevyplácí moc chodit na tyhle servery, no. Aspoň si to zkusím, jo, takže. Jaký to je, když se chodí, když někteří nemají na private a chodí sem. Hele, gold, nubíny picaniny, to chci. Pojď, díky. Dám si to sem, abych měl to blízko. Ale schválně, jestli dneska dostanu něco lepšího než nubíny picaniny. Jako s nima jako to bude trošku těžší, ale co se dá dělat, no. Hele, nicméně jako mám brainrota, jo, to je to hlavní. A tak, no, jako snad mi nic neukradnou. No, jako vypadám jako nubák, jo, ale nemám peníze. Já jsem tady 4 minuty čekal. Dej mi. Já to chci. Ne. Jdu se resetnout. Radši. Když byl pryč, já jsem ho mohl ukrást v klidu. Rino Toasterina jsem mohl ukrást. No jasně. Ne, já jsem ale musel čekat. Až jsem ho viděl, no. Hele, to jsem já, no, prostě. Takhle to je. No. Doufám, že ty brainroty dostanu, teda prostě. Doufám, že brainroty budou. Kamu patapem stojí 15 000. Úplně nechci. Ne, nebudeš. Jo, no tak to nic. No tak to moment. Strawberry. Oni tady moc jako nemají, ale věcí. Já nechci už nubíny picaniny, mě to stačilo. Jaj, pojď jdem krást.
Ne, sakra. No, tak nevadí, no, tak málem jsem ukradl pandaciny bananiny. Nedá se nic dělat. Já se bojím o svoji bejsku, no když tak ho bouchnu, jo, ale sem nikdo nebude. Jako, mám jenom nubliny picaniny, no, ale... Jako... Ono, kdybych hrál na privatu, tak je to něco jiného. Ale já jsem na publiku, jak se říká. Samis. Tento taky hraje asi poprvé. To tak teda vypadá, jo. No, poprvé. Jo, poprvé. Ne. Spíš mu někdo ukradl z bejsky něco. Já nevím, když už chci něco, kámo, já to něco chci. Holy shit. Hele, doufám, že jsem neřekl nic prostýho, aby to nebylo žlutý dolar, nelítal nějaký. Čekám a ono nic. 2000 jako, no, radši nic. Mám 2 nubiny picaniny. Já chci aspoň dát rebirth, jo, první. No, tak 1 000 000, dobře, no, tak. Co tam není ani tečka. Flura. Na to už nemám. Jako je golden, ale na něj nemám. No. Ale Team Cheese, toho bych si mohl vzít. Jestli mě ho někdo vezme, tak já už nemůžu toho zpátky vzít. Dobrý? Place. No, tohle mi trošku bude víc vydělávat. Už nejsem takový nubák, už jsem si sehnal lepšího brainrota. Každopádně, no nazdar. No, není tady něco slab si můžu koupit a speed coil. Přemýšlím, ale asi ne. Doufám, že teda seženu do budoucna něco lepšího tady ve stylu Brain. Tady jako... Hej, tady nějaký rusák. Hej, borec se má. To je ten, já už nevím, Glorbofruto a to ani neumím říct, kámo. Glorbofruto. Tak. 500, Team Cheese za 500, jo. No mám, ale... Já nechci Team Cheese. Nebo ale zase, aby mi vydělával něco. Ty půjdeš. Tak. Takže. Snad mám trošku lepší bejsku, no, tak jako. Ty nubiny picaniny doufám, že co nejdřív dám pryč, protože jako chci dostat jako fakt lepší a lepší. Jo. Zatím, co mám v indexu, tak jsou 2 věci a 1 gold. Jako Halloween, Yin Yang, Rainbow, Diamond, Gold. Tady bylo i Galaxy, Lava a tyhle věci, ale to už tu není. To už no tak to jako to ne, jo. Mě nikdo krást nebude.
Kolik mu zbývá? No to už nechci čekat. No, jako oj, jako hele, Flura. Ne, to je můj Fluriflura. Já ho chci. Někdo mi ho ukradne. Koukám dozadu? Dobrý. Jo, tak tohle je moje celá řada. Když mi ukradne někdo noviny picaniny, já se nezlobím. Ale když mi někdo ukradne Fluriflura. No, jo, já už ani nevím. Takže, hele, ukradne někdo něco? No. Aspoň 1000 ještě dáme, pojď. No, výborně, index jsem prošel. Jo, konečně, už mám 3. Ale tady něco chybí, no. Proč je legendárka mezi epikama? A epic mezi... No, to je jedno asi. Ale já problém s tím nemám asi, takže... Jejich věc. Ale gangster? Shootera, no, tak to je sama. Talpa di Ferro. Nic. Dobrý. Tak, kolik vydělává? Skoro 10, no 9. To je good. Už jsem dal 1000, jo, už mám, dobrý. Už to nic nejde. Oj, zamknout. Jdem zamknout. Svinino bombardino. Mohl se počkat, to by vydělávalo 13, ale to už je jedno. Seberu prachy. A takto vypadá moje finální bejska v tomto videjku. Doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem a vidíme se jako fakt v dalším videjku od Prejsky. Takže like, odběr se zvonečkem ještě jednou, jo, abyste nic nezapomněli, like mě potěší, odběr taky, zvoneček, abyste nic nezapomněli. Opakuju to asi po 3, ale to je jedno. Komentář nějaký hezký, jo, třeba vám na to dám srdíčko. Zamknu si pak ještě. Dám vám na to srdíčko, když bude pěkný komentář a těšíme se u dalšího videjka. Tak jo, mějte se hezky a zatím čau.